Děkuju, dobré ráno ještě jednou i ode mě. A tak já doufám, že se tady aspoň trošku něco nového dozvíme, protože asi všichni jsme v posledních 3 měsících se toho naučili spoustu nového o digitálních technologiích úplně samovolně. Já začnu trošku o sobě. Já se digitální gramotnosti a digitálním technologiím věnuju profesně už asi 5 let a loni v zimním semestru jsem zašla za svým vedoucím katedry na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, protože už jsem nějaký čas byla pryč ze školy, dřív jsem pracovala jako učitelka a za stesklo jsme poučení, tak jsem se ho zeptala, neměl bys, prosím tě, nepotřebujete něco, nějaký nový předmět volitelný? A on mi říkal, jo, potřebujeme, rozšířujeme nabídku, samozřejmě všechno vítáme, co bys nám mohla nabídnout. A já jsem mu říkala, no, tak můžu učit syntax, morfologii, já jsem bohemistka původně, a nebo vám taky můžu nabídnout digitální gramotnost. A on řekl, jo, to zní zajímavě, to tady ještě nemáme, to by se nám pro studenty učitelství možná hodilo, zkusíme to. A nikdo jsme v tu chvíli nevěděl, že těsně poté, co proběhne vlastně první běh toho kurzu, do kterého se mi přihlásilo 8 studentů takových opatrných, tak najednou to budou potřebovat úplně všichni. A já bych se teď ráda zeptala vás, jak jste to prožívali vy, to náhlý nástup potřeby vzdělávání na dálku, vzdělávání pomocí počítače. Kdo z vás už nějakým způsobem ve výuce ve větší míře používal technologie i předtím, i před březnem? No tak to je skvělý, to je paráda. A kdo z vás se s tím jakoby se do toho vložil pořádně až teď? A, výborně, tak to jsem moc zvědavá. Já bych vás teďka poprosila, kdybyste vy všichni, kdo jste ty technologie používali předtím, mohli třeba nějakým způsobem tady naznačit, jakým způsobem, nebo co jste využívali nejvíc, jakým způsobem při té výuce se s těmi technologiemi setkávali a pracovali vy i vaši studenti. Nebojte se, nejsou špatné odpovědi tady. Tak u nás běžně využíváme technologie k přístupu k online materiálu. To znamená, že už to jsou videa, databáze, články, takže to je určitě jakoby jedna věc, případně nějaké jako procvičování toho, co děláme, protože máme takovou jako tabletovou sadu, případně počítače na chodbách, takže jsou jako běžně dostupný, že oni se tam jako můžou odejít, něco se třeba najít, zjistit, udělat a zase se vrátit. A samozřejmě my používáme Google Suite, takže všechny ty jeho náležitosti, tak to docela děti už zvládaly. Děkuju. To zní jako dost ideální situace. Ano. Tak my jsme, byť základka, používali už díky našemu projektu Lepší start digitální technologie u žáků se specifickými vzdělávacími problémy, takže jsme měli řadu softwaru i pro tyto žáky, počítače na chodbách, učebnu, a pak jsme samozřejmě najeli v rámci všech těch i celostátních projektů do kde čeho, takže máme od Indoše po tablety až teďka. G Suite už jsem používala v rámci právě asi už tak 5 let zpětně a snažíme se do toho vtáhnout i zbytek kolektivu. Děkuju. Takže už tady padly 2 docela jako podstatné oblasti, ve kterých ty digitechnologie nám pomáhají jako učitelům. Jedna z nich je materiály. No, my pomocí digitální, vlastně na počítači, na cloudu, na internetu máme nesmírné množství materiálů, které jsou těm studentům velmi snadno přístupné. Druhá věc je pomoc dětem se specifickými vzdělávacími potřebami. To je taky hrozně důležité, protože právě technologie nám umožní dost výrazně zlepšit individualizaci práce pro tyhle děti. Super. Používali jste někdo technologie se studenty tak, aby ty studenti sami na těch technologiích něco kreativně tvořili? My to používáme na vytváření animací, videí, audio, nahrávek, vyprávění příběhů, takže i plakáty a tady ty věci. Super. Tak jo, tak fajn. Tak, děkuju. Takže je vidět, že jsme se tady sešli
v docela takové specifické konstelaci. Většina z vás už má s digitálními technologiemi spíš větší zkušenosti. To je hrozně pozitivní. Nicméně nezapomínáme na to, že pravděpodobně jsme se tady sešli v nějaké specifické bublině. Tak. A já když jsem přemýšlela o tom, jak koncipovat tuhle přednášku, tak mi přišlo důležité na začátku se zamyslet nad tím, proč mi vlastně ve výuce občanky, ty digitální technologie. Teď zapomeňme na to, že byl nějaký covid, zapomeňme, že bylo, že prostě ta potřeba najednou vznikla náhle a nečekaně. Proč my vlastně potřebujeme ty digitální technologie v občance a jestli je vůbec potřebujeme. A většina z vás tady učí předmět, který se jmenuje buď občanská výchova, nebo základy společenských věd, nebo dejme tomu na některých školách třeba osobnostní a sociální výchova. Jsou ještě nějaké další předměty, které jakoby spadají do té kompetence občankáře? Máte něco specifického třeba na škole někdo? My máme mediální výchovu. Mediální výchova, ano, pardon. Tak to určitě, ještě jsem zapomněla. Jasně, mediální výchova. A když se na to podíváme, tak už v těch názvech těch předmětů je něco, co nám říká, že digitechnologie do toho určitě patří. Protože občanská výchova vychovává občany. A zkuste se teďka všichni zamyslet nad tím, jakým způsobem se vy jako občani setkáváte s technologiemi. Je to hodně nebo málo ve svém životě občanském? Hodně? Je tu někdo, kdo se s technologiemi jako běžný průměrný občan, člověk, který žije v tomto státě, nesetkává skoro vůbec, nebo se mu daří se jim vyhýbat? Asi ne. A potom máme základy společenských věd. My žijeme v nějaké společnosti a ta společnost má už nějaký, v té společnosti už ty technologie taky nějakým způsobem fungují a hlavně ji nějakým způsobem ovlivňují. Napadá vás třeba něco, čím ty technologie v posledních, dejme tomu, 10 letech nějakým způsobem ovlivnily společnost, takže nyní vám připadá třeba jiná, než byla dřív? Jo, ale řekněte tím trošku víc. Sociální sítě. Sociální sítě, super. Souhlasíme s tím, že sociální sítě naše společnost ovlivňují? Zkuste říct jak. Nemusí to být pan ředitel, může to být klidně kdokoliv. Tak. Můžeme si dát minutku na zamyšlení. Jste každý vymyslet teďka jednu věc, ve které sociální sítě nějakým způsobem ovlivňují společnost. A jsem si jistá, že tady určitě několik těch způsobů už v těch předchozích přednáškách podle toho, jak jsem četla anotace, zaznělo. Tak jsou to samozřejmě média, veřejné mínění a podobně. Mhm. Jo, náš život, nebo život podstatné části společnosti se z velké části odehrává na sociálních sítích. Na těch sociálních sítích vypadá trošku jinak, než ve skutečnosti. My se na těch sociálních sítích chováme jinak, vytváříme jiné vazby, komunikujeme na nich jinak, než v reálném životě. Takže určitě tohle nějakým způsobem tu společnost velice zásadně utváří. A samozřejmě to má vliv i na naši osobnost. A jak jsem říkala, my sami se na sociálních sítích třeba chováme jinak, než bychom se chovali k lidem ve skutečnosti. A také ti lidé na nás na těch sociálních sítích působí jinak, než na nás působí při běžném setkání tváří v tvář. Takže to je vlastně, my jako občankáři, bo já teda občankář nejsem, jednou jsem to učila, ale nejsem od základu, ale vy jako občankáři s těmi digitálními technologiemi jednoznačně potřebujete v té výuce nakládat. Tak. A s tím souvisí otázka, že ještě předtím, než
My jsme vlastně, nevím, jak vy jste se dostali k digitálním technologiím, ale já se z nich dostala tak, že jsem se prostě proklikala na internetu, na nějaké stránky a viděla jsem tam nějakou apku, strašně se mi to zalíbilo, říkala jsem si, to by se dalo báječně využít té výuce. Začala jsem to tak jako živelně zkoušet. A teprve až asi po roce nebo po dvou jsem se začala zamýšlet nad tím, jaký já jsem vlastně učitel a proč to dělám. Proč vlastně, proč, jak s těma digitechnologiemi ve výuce nakládám a jestli to dělám správně a jaké jsou vlastně ty důvody, proč to dělám. A existuje taková typologie, sociologická typologie lidí podle toho, jakým způsobem se dostávají nebo jakým způsobem si osvojují inovace. A to se teďka netýká jenom digitálních technologií, to se týká úplně jakýchkoliv inovací ve společnosti. A jednak jsou to inovátoři, to jsou ti, kteří jsou úplně nadšení a skočí po všem novém, hned to musí mít, hned si to musí koupit, jsou schopni za to utratit opravdu velké peníze, jenom aby to vyzkoušeli a věří tomu opravdu hodně. Potom jsou vizionáři. Ti už jsou, ti mají jako ty novinky taky rádi, jsou z toho nadšení, moc se jim to líbí, ale jsou takový opatrnější, trošku si začínají uvědomovat nějaká rizika a většinou si počkají, až když to vyzkouší nějaký inovátor, tak potom se do toho pustí sami. A třetí, ono je to vlastně dělené podle doby osvojení těch inovací. Třetí jsou pragmatici. Pragmatici ti nebudou zkoušet jen tak něco, ti si prostě počkají na to nejlepší, až to ověří ten inovátor a ten vizionář. A potom teda hned potom jdou a pořídí si to taky a začnou to používat. A potom se dostáváme ke skupince spíš těch méně nadšených, to jsou konzervativci, kteří vlastně v tom až tak velký smysl nevidí, v nějakém živelném osvojování inovací a osvojí si je až tehdy, když to udělá většina, protože potřebují, zase ví, že nemůžou zaostávat, chtějí být moderní a potřebují udržet s tím pohybem té společnosti krok. A poslední jsou skeptici, kteří tomu vůbec nevěří a ti do toho jdou vlastně až tehdy, když je k tomu vnější okolnosti nějaké přímo donutí. To znamená, až když přijde ten covid a už opravdu nejde učit jinak než přes počítač, tak teprve tehdy se začnou učit něco nového. Tak. Kterých si myslíte, že je v té společnosti nejvíc? Má někdo jiný názor než konzervativců? Jardo? tak špatně na tom úplně nejsme. Je to v podstatě tak, že úplně nejvíc té společnosti je konzervativců, ale zároveň úplně stejně je pragmatiků. No, to znamená na tom přelomu od toho pozitivního k tomu spíš negativnímu přístupu těch pragmatiků. Říká se, uvádí se, že je 34% pragmatiků a 34% konzervativců. Když si to sečteme, tak vidíme, že to je tyhle dvě skupiny a tvoří většinu společnosti. Skeptiků je, myslím, překvapivě málo. Těch je jenom něco kolem 10%. Stejně tak něco kolem 10% je vizionářů a nejméně je samozřejmě inovátorů a těch je pouze 2,5% prý ve společnosti. No, je to nějaký obecný sociologický model. Tak. A já bych se teďka chtěla zamyslet nad tím, abyste se vy zamysleli nad tím, jaký jste vy, kdo učitel. Jestli jste inovátor, vizionář, pragmatik, konzervativec, anebo dokonce skeptik, ale myslím, že podle toho, jak jsem se na začátku ptala, těch skeptiků tady moc nebude. Akorát se omlouvám v tom časovém stresu na začátku. Se mi ještě nepovedlo úplně přihlásit a pustit to, takže... Což je taková super věc, která se učiteli s digitechnologiemi často stane, že na něco zapomene nebo to nestihne. Takže já to zkusím teď. Zkusím to pustit. Tak, děkuju, dobrá věc se podařila. Takže teď byste si měli, pokud jdete na to www.menti.com, zadáte tam kód 91, 14 a 11, tak by se vám měla ukázat anketa. Tak vás poprosím, abyste se přihlásili bez obav. Jo? To být skeptikem k technologiím není nic špatného. Určitě proto máte případně svoje důvody. Ty důvody jsou jistě dobré.
už z těch narůstajících výsledků je vidět, že my tady skutečně jako jsme v trošku bublině vůči zbytku společnosti, protože jednak už samo to, že jsme učitelé, nějakým způsobem předurčuje nebo předurčuje, nějakým způsobem to souvisí s tím, jaké postoje máme k inovacím, jaké postoje máme k tomu, že se sami třeba chceme učit nové věci, nějakým způsobem naše osobnostní charakteristiky jsou s tím souladu. A samozřejmě u těch občankářů je dost zásadní předpoklad, že to bude ještě lepší. Ještě směrem víc směrem k tomu pozitivnímu vnímání technologií. No super, 20 vizionářů, paráda. Tak. A já jsem se ještě chtěla zeptat, já jsem tady byla včera na přednášce Dana Pražáka a vím, že jste tady říkali, že tu aplikaci Mentimeter znáte. Kdo z vás jste ji použil ve výuce už aktivně s dětmi? Jo, takže znáte ji spíš pasivně. Super. A já myslím, že vzhledem k občance Mentimeter a podobné aplikace, to znamená aplikace, které nějakým způsobem umožňují sbírat anonymně názory a vytvářet takovéhle nějaké grafy nebo velmi, velmi jednoduché ankety, jsou poměrně dost užitečné. Jo? Protože jedna věc je, že teda, jak už Dan včera říkal, je důležité, že je to anonymní, to znamená, ani ti z vás, kteří jsou konzervativní, se nemusí stydět, nebo pokud by cítili ve společnosti nějaký tlak na to, že by měli ty technologie používat a oni se jich spíš jako obávají nebo jim úplně nedůvěřují, a tak by se mohli stydět třeba se k tomu přihlásit, přestože to není jako nic špatného. Ale tahle ta technologie nám to umožní. Druhá věc je, když jste v takovéhle velké skupině lidí a myslím, že 30 dětí ve třídě je docela velká skupina lidí a zeptáte se jich na nějakou otázku. Chcete, aby se přihlašte se, kdo, nevím, volíte Zemana. Absurdní otázka samozřejmě, ale kontroverzní. Jedna věc je, že se vám polovina lidí, kteří to splňují, tu podmínku, tak se vám nepřihlásí. Druhá věc je, když se vám přihlásí 20 dětí a 10 nevidíte les rukou, ale nevidíte, jako nejste schopni, nebo aspoň já teda osobně nejsem schopná úplně hned ty ruce spočítat a správně si udělat obrázek o tom, jestli je to teda spíš menší většina, větší většina, jestli kolik je těch, kteří nehlasovali. A tahle ta aplikace vlastně nám to hnedka ukáže úplně včetně těch čísel. Je to přesné, je to rychlé. Existují aplikace, které umí podobné věci a nepotřebujeme k tomu, aby digitálními technologiemi byli vybaveni žáci. To je docela důležité ve školách, kde není technické zázemí, kterých je ještě dneska stále spousta, tak stačí, když má to zázemí učitel a ti žáci mají jiné prostředky, kterými hlasují a vlastně ten výsledek získáme taky. Tak, děkuju. Takže máme tady docela hodně vizionářů, pragmatiků a inovátorů. Ten předpoklad je, že učitelé se budou rekrutovat spíš z těch prvních tří sloupců. No, vzhledem k povaze toho povolání. Tak, k čemu jsou digitechnologie dobré? To je další otázka, kterou na vás mám, tentokrát ve formě WordCloudu, který už se tady několikrát priabsolvovali. A zkuste napsat, k čemu teda už jsme tady zmínili, že to teda úložiště materiálu tady padlo, že to pomoc dětem se specifickými digitálními potřebami. K čemu ještě mě ty digitechnologie jako učiteli pomáhají? Vyhledávání informací jsou rychlé a přehledné. Super. Jsou atraktivní, jasně. Motivace. Jsou názorné. Tak, šetří papír, jsou ekonomické. Super, děkuji za tuhle poznámku. Co jedna z věcí, která štve českého učitele nejvíc, je to, že nemůže ve škole dostatečně kopírovat. Že jo? Kdo z vás můžete ve škole dostatečně kopírovat? Jo, tak paráda. Tak progresivní školy vyslali své zástupce na letní školu občankářů, super. Tak, ale když se podíváte do nějakých učitelských diskuzí na internetu, tak téma kopírování, nedostatek materiálu, musím si nosit papíry z domova, to je tam jako samozřejmě na denním pořádku. Tak.
Bezva. Kopírují běžný život. Tohle je zajímavé. Kopírují digitechnologie běžný život? To, co tím autor myslel, že možná, já nevím, když tak mě opravte, kdo jste napsal tohleto, ty digitechnologie vlastně ty děti už používají. Jo, od 5. třídy. Některé i dřív. Od 5. třídy mají děti polovinu svého života na WhatsAppu, i když jim to zakážete. Druhá polovina života prostě zase někde jinde. A až vyrostou ty naše děti, tak samozřejmě já nevím, co bude, až vyrostou, protože dneska ty digitechnologie se vyvíjí takovým způsobem, že takovou rychlostí, že pravděpodobně vůbec nejsem schopná předvídat, jaké budou používat. Nicméně, pokud nenastane nějaká velká globální katastrofa, že by nám došly suroviny, počítače by nebylo možné vyrábět dál, tak velkou část svého dospělého života ty děti prostě budou obklopeny technologiemi. A proto nedává moc smysl jim je v té škole brát. Teď byla schválena nová vyhláška, která umožňuje zákaz používání mobilů ve školách zavést do školního řádu. Tak. Nevím, jestli je to úplně ten správný směr. Super. Tak. Tak a poslední slide z Mentimetru je tady WordCloud, kde bych vás požádala, abyste napsali. Pokud je ve vašem profesním životě něco, co vám třeba stěžuje práci s těmi technologiemi, nebo co vám brání si osvojovat nové druhy a nějakým způsobem se rozvíjet a používat to ve škole třeba tak, jak byste chtěli, úplně stoprocentně. Napište mi prosím, co to je. Daniel včera říkal, že nechává většinou výsledky skryté, dokud všichni neodpoví. Já tady schválně nechám odkryté, protože naopak já potřebuji, abyste se dívali na to, co píšou ostatní. Aby případně jste, nemusíme tam mít úplně všechno 10x. Teď jde opravdu jenom o výčet všech možných věcí, které nás mohou brzdit v tom našem nadšení z používání technologií. Super, tak máme. Málo času. Nedostatek času. To je věc, kterou učitelé uvádějí a studenti učitelství uvádějí úplně nejčastěji. Jo? Málo času. Jednak. Já mám jako pedagog málo času, protože jsem ve škole, to svoji 8hodinovku, pak přijdu domů, mám druhou směnu, úkoly, opravování, písemky, nevím co ještě, přípravy na další den. A už není čas na to brouzdat po internetu a hledat, co je nového a co bych se tak jako mohl ještě naučit. A samozřejmě nějakým způsobem se vyzkoušet tu technologii a promyslet nějakou novou metodiku s ní zabere hroznou spoustu času na poprvé. Takže to je určitě jedna věc. Druhá věc, málo času ve třídě. Jo, když chci použít tu technologii opravdu kreativně, chci, aby ty děti něco vytvořily, tak udělám prostě projekt. Ten projekt mi zabere 1 hodinu, 2 hodiny, někdy celý týden a během toho času zase cítím nějaký tlak, jestli já to stihnu všechno probrat. Jo. Jestli si to děti stihnou všechno jako procvičit, co jim potřebuju říct. Protože ono dělat něco jako krásným projektu jednou je fajn, ale ty děti to musí slyšet víckrát, musí se k tomu vracet a musí to opakovat. Takže určitě i nedostatek času při té výuce samotné. Tak. A s tím souvisí, já když mám nedostatek času na to, abych se rozvíjela, tak cítím nedostatek svých vlastních znalostí v tom. Jo, a to mě samozřejmě zase vrhne do takového kolečka, jako jestli já na to vůbec mám se to učit. Mám, všichni na to mají. Jo, není to nic. Někomu to trvá déle, potřebuje víc času na to, někdo míň, ale někdo není jako z principu neschopný se nějakým způsobem rozvíjet. Tak. Lenost. Jasně, když už nějaký ten čas mám, tak prostě ho radši strávím aktivním odpočinkem, než abych zase dělala něco pro výuku. Tak, technické zázemí, určitě. Jo? Teď poslední zpráva, hovoří o tom, že školy stále ještě mají mnohem méně počítačů a technického vybavení a dalších zařízení, než by potřebovali na to, aby zvládli těmi technologiemi zabezpečit výuku všech žáků na té škole.
Můj zastaralý mobil. Tak. My jako učitelé obvykle, nebo většina z nás, nemáme to vybavení od školy. My si to děláme na našich domácích notebookích, na našich domácích telefonech, které ale nemůžeme každý rok vyměnit za nejnovější model, protože nám to prostě naše finanční situace nedovolí. Tak, takže nejenom děti v těch školách potřebují vybavit. I my učitelé potřebujeme vybavit technologiemi. Tak. Konzervatismus okolí. Super. No, jsem na škole, kde všichni učí tradičně a já bych chtěla použít nějakou technologii. No mám to hodně těžké. Musím si to prosadit, musím si to vyargumentovat. A většina, pokud mám kolem sebe skeptiky, tak ti se budou snažit najít na tom nějakou mouchu hned, že jo. Aby mě od toho odradili, abych nevyčnívala z řady. Super. Obava ze zneužití. Jasně. Digitální technologie mají samozřejmě spoustu benefitů, ale mají taky spoustu rizik. A toho je dobrý učitel si vždycky vědom. Co se dá dělat, když mám strach ze zneužití technologií? Jakým způsobem s tím pracovat, abych se toho strachu zbavil? No, co já můžu jako učitel udělat? Abych nějakým způsobem odvrátil to nebezpečí, že mě někdo zneužije ve škole tu technologii. Že mě třeba natočí na video, dá mě na YouTube. Nebo mě vyfotí, dá mi k tomu směšný parohy prostě v nějaký apce a dá to na internet. Co se proti tomu dá dělat? Jo, tady to nejsou setelky telefonu, tak já mám. Jo, jsou dobrý. Tady paní v první řadě. U nás je to asi o nějaký jako průběžný komunikaci s těma dětma, jako co je a není přípustný. A s tím, že my třeba tohle máme i ve školním řádu, je to jedna jako ze základních věcí, že prostě chrátíme soukromí každého. A pokud se nějaký problém takový objeví, tak to jako velmi vážně řešíme. A myslím si, že právě spíše to o té komunikaci toho, jako co chci a nechci, aby o mě někdo někam dal. A to se snažíme nějakým způsobem budovat v té škole jako celku. Bezvadný, děkuju. A určitě škola je jedno z mála míst, kde je možný tyhle ty mantinely dětem ukazovat a nastavovat. No, protože v rodině některé rodiny jim to dají, jiné rodiny jim to nedají. Vrstevníci jim to nedají zcela určitě. Ty jsou proti sobě, vůči sobě vzájemně poměrně dost bezmocní. Takže je to do značné míry i na nás. A problémy se zneužíváním technologií a s kyberšikanou, ty velmi úzce souvisí s celkovým klimatem té školy a s celkovým klimatem té třídy. Jo? Takže pokud mám třídu, kde je velmi špatné klima, kde ty děti neumí nějakým způsobem spolupracovat, neberou na sebe ohledy, tak je skutečně jako chyba dát jim do ruky tu technologii jen tak, bez předchozí přípravy. Takže v první řadě já musím mít dobré klima mezi těmi děti. Děti musí chápat, jaké jsou hranice nějakého slušného chování v tomhle smyslu, v používání technologií. Ale jako zase, pokud jsou děti jenom trochu rozumné, tak tohle není problém vysvětlit. Ono v té 6., 7. třídě ty děti to přirozeně nechápou, že není jako v pořádku si fotit si učitelku, dát jí na hlavu parohy a hodit to na školní web. No, tak. Ale dá se to. Jo, ale zase, pracujeme s tím klimatem. Mám tady dotaz z publika. Tady paní... Já jsem dlouholetý metodik prevence. Oni to děti pochopí, když se s nima pracuje od první třídy. Když si nastavují ta pravidla. Občas je dobré ukázat nějaký ten špatný příklad, který proběhl někde jinde, nebo s nimi tu debatu vést ještě předtím. Jak jste říkala, než jim ty technologie dáme do ruky, oni je kolikrát mají pomalu už jako v porodnici. Jo, maminka by měla klid mezi kojením, tak vrazí tablet. To není vymysl, to mi říkala spolužečka na třídním srazu, která dělá porodní asistentku. Jo, že dítěti takhle do té sedačky, jak si ho vezla z porodnice, pustila na tabletu pohádku. Jo, jsou no, takže když s těmi dětmi pracujeme, my máme ve školním řádě dvě zásadní věty a na tom stavíme všechno, že žák pracuje podle pokynu učitele, takže
v hodinách mobil používáme, pokud to jde podle pokynu učitele. Potřebuješ ho, měj ho na lavici, nebo volá mi maminka, měj ho na lavici. Já to dělám taky tak, já si běžně nosím mobil do hodin a řeknu, děcka, tady mám mobil, vidíte, kdyby byl problém, můžu volat, nebo teďka pracujeme s mobilem, můžete si ho vytáhnout, teď ne, do kabele. A druhá věta, chování žáka nesmí být v rozporu s dobrými mravy. A od první třídy vysvětlujeme, co to ty dobré mravy jsou. Úspěšnost je procentuálně tak dvětřetinová, máme tam samozřejmě děti problémové, těm to nevysvětlí nikdo jiný, než potom nějaký pohovor s etopedem nebo kurátorem, bohužel. Nebo jak já říkám s oblibou, vysvětlí ti to uniforma, protože my jsme se snažili už dost. Ale to je v celé společnosti. Ale rozhodně si myslím, že mobily, tak jak teďka vyšla ta vyhláška, se kterou já bytostně nesouhlasím, ta změna v tom zákoně, jsou o toho, aby děti je uměly používat. A jestliže vyfotí učitelku a dá ji na web, tak musí nést odpovědnost. Vždycky se ptám, jak by se ti líbilo tobě, kdybych tě teď tady vyfotila, vrazila ti tam parohy a dala tě na školní web. No a většinou, pokud to dítě má aspoň trošku nějakého povědomí, tak mu dojde, že tudy cesta nevede. Aspoň teda ne na té škole, ale snaží jsme se. Je to boj s větrnými mlýny, ale občas i Don Quixote může vyhrát. Děkuju moc. Já jsem trošku pozapomněla, že z řad občankářů se nám právě často rekrutují metodici prevence, což je prostě jako naprosto skvělá a nezbytná funkce v celé škole. Takže jedna věc, práce s klimatem ve škole. Pokud jste na škole, kde to nefunguje z nějakého důvodu, třeba i proto, že nefunguje celý den učitelský sbor, tak nefungují ani ty děti, tak jste odsouzeni k neúspěchu. Pokud jste na škole, kde funguje dobré klima, pokud jste na škole, kde druhá věc, která má dobře nastavené právě ty procesy řešení kázeňských věcí, kázeňských prohřešků a funguje jim tohleto, tak jste vyhráli. Jo, co se týče digitálních technologií. Super. Tak, pojďme se posunout teďka trošku k něčemu praktickému. Já jsem vám tady ještě, teď jsme měli takový trošku teoretický úvod, kde jsme se zamysleli nad tím, jací jsme učitelé. Zjistili jsme, že, nebo už jste to vlastně všichni věděli, že digitální technologie mají spoustu benefitů. Některé z nich vidíte tady. A teď bych vám ráda ukázala dvě věci, které mě osobně jako učitelku nadchly a které, pro které vidím velké využití v nějakých metodikách občanské výchovy základu společenských věd. Jedna z nich jsou QR kódy. Kdo z vás už jste někdy použili QR kódy ve výuce? No, tak pro polovinu z vás to nebude žádné překvapení. Kdo z vás tady má čtečku QR kódu mobilu? Já se strašně omlouvám, to je moje chyba, já jsem si ten uměl přečetla dneska. Jo, no dobrý. Nevadí, já jsem prosila Terezu, aby vám jako připomněla, že kdo si chce moji přednášku, můj výstup tady užít na maximum, tak si má pořídit aplikaci s QR kódem. Ale to nevadí, protože... Prosím? Jo, tak můžete ještě na rychlost stahovat, oni ty čtečky, kdo má iPhone, ten vyhrál, protože ten, co mi říkal kolega, ty to snad mají přímo ve foťáku. A jinak ostatní můžete, oni většinou bývají maličké ty aplikace, protože jsou nenáročné, tak můžete stáhnout. Nebo vás případně poprosím, abyste si našli tady nějakého kolegu, který tím disponuje a můžete pracovat s ním. Není to už v přednastavení jako i jako telefonu dneska? Já nevím, jako já jsem jako můj Android, můj Android to nemá teda. Aha, úplně. Můj, jo, ale nemusela jsem nic dělat. A já mám měl starší model, tak možná, nevím. Tak zkuste se najít, jestli máte ve svém mobilu něco takového. No, možná byste mohli zkusit, si to rovnou zkusit. Jo. Nebo já můžu tady taky, já mám... Když namíříte foťák na tady toto, počkejte, já to narovnám jen co. QR kód, můžete zkusit, jestli tady to vám zafunguje, ono vám to jako napíše. Jakože přes foťák, že je to normálně, takže prostě, a ono vám to dá, jako přečtěte podrobnosti. Já měli vám to tam napsat, teda, že musíte počkat, až to pustím, ale já to nepustím. Tak, jestli vám to něco dělá. A nebo je to hned stažený, to jsou fakt maličké aplikace.
Skener taky. Může to být... Že je to v rámci skeneru, to funguje. Jo, je to dost dobře možné. No. Ano, to je taková utilitka dneska, že se to zabudovává do spousty různých dalších aplikací. Tak. A pokud teda máte... Chce s tím někdo pomoct? Já vám ještě mezi tím, co budete stahovat, vám řeknu, proč mám strašně ráda QR kódy. Protože jednak, jak jste psali, šetříme papír, šetříme toner, tak to je jedna z věcí. Mě to strašně umožňuje velké množství materiálu těm dětem zpřístupnit na jejich vlastních zařízeních. Jo, nebo teda ty děti, které nemají na nějakých zapůjčených školních, které bych jinak musela složitě tisknout, řešit třeba autorská práva, já nevím, co ještě. Jo, takhle jim prostě všecko, co se dá nacpat na webovku, tak nacpete do QR kódu, což je super. A druhá věc, proč to mám ráda, je, že ty QR kódy podporují multimodální učení. To znamená, já do těch QR kódů nacpu obrázek, nacpu tam video, nacpu tam jakoukoliv webovku, nacpu tam text, prostě cokoliv si vymyslím. Podcast, hlasový záznam. Cokoliv si myslím, že potřebuji při té výuce použít, tak na konci je z toho prostě malý čtvereček, který se dá kamkoliv přilepit, kamkoliv vytisknout do jakýkoliv pracovního listu. Můžou si to nalepit do sešitu a je to pořád přístupné. Třetí věc, proč mám ráda QR kódy, je, že umožňuji aktivizaci těch dětí pohybem. Já je můžu nalepit po celé škole a nechat je běhat a pracovat v pohybu, může dát ven na zahradu, pokud máme dostatečnou Wi-Fi. Jo? Tak, já vás teďka poprosím, pokud máte aplikaci super, pokud nemáte, najděte si nějakého kolegu, který ji má a zkuste se na něj pověsit a trošku sledovat, co to dělá, jak to pracuje. Vybrala jsem pro vás metodiku, kterou jsem neudělala já, udělal jí báječný kolega Slávek Hora, tímž tomu děkuji. A ta metodika, aby to bylo vám blízké téma, se týká 10 božích přikázání. Představte si teďka, že jste děti, třeba v 6. třídě, pokud nejste věřící, který dneska věřících v té škole je většinou menšina, na běžné státní škole, tak vlastně moc netušíte, znáte nějaký nesesmilníš, možná vám to někde jako přišlo vtipné, ale moc nevíte. A tamhle vzadu jsme vám vyvěsili QR kódy. A váš úkol teďka je jít, podívat se, co pod nimi je a zkusit na základě toho, co pod těmi QR kódy najdete, sestavit 10 přikázání. Já se nezeptám, je tu někdo věřící? Jo, nějaký tu máme. Tak vy buďte, zkuste se vžít do role dětí, které o tom moc nevědí, anebo do role jejich věřících spolužáků, kteří jim s tím můžou pomáhat trošku. Jo, můžou jim vysvětlovat, co jo a co už ne. Tak, jedna z rizik téhle aktivity s QR kódy je, že pokud tu aktivitu cílíme na něco nebo do těch QR kódů dáme něco, co je snadno dohledatelné na internetu a jsme teda nemáme to nějakým způsobem blokované, ty stránky a tak, tak ty děti se to pokusí občůrat. Jo? Oni se pokusí, většinou těch apek má rovnou, že se můžete přepnout, když tam máte text, tak vám to rovnou nabízí vyhledat ten text na webu. Takže pokud tam dáte úryvek z Roma a Julie a budete chtít po těch dětech, aby se zamysleli nad tím, co to je za dílo, tak oni to bez problému vygooglí a mají to hned. Nemusí hledat žádné indicie v textu. Pokud jim zadáme aktivitu na to, aby se stavili 10 přikázání, tak některé z nich si rovnou vygooglí 10 přikázání a víc se nad tím nezamýšlejí. Podařilo se vám dát dohromady 10 přikázání? Tak zkusíme to. No, zkusíme. Pojďte. Budeme nějakým způsobem postupně. Je to jedno, nemusí být pořadí, jo? Nepokradeš, dobře? Zkuste křičet. Nezabiješ, ano? Ctí otce svého matku svou? Mhm.
Nepožádáš manželky blížního svého. V jednoho Boha věřit ti budeš. Nevezmeš jméno Boží nadarmo. To už bylo, myslím. Nebylo? Bylo, bylo. Nezabiješ, bylo, nepadla, nepokradeš. Nesesmilní jsme ještě neměli, ano, takové oblíbené. Jeden sedmý den světě ti budeš. To už bylo. Nepodáš křivého svědectví. Devět. Nepožádáš statku bližního svého, ano. To už je 10, no. Tak, samozřejmě pokud by to bylo ve škole, měli byste k dispozici papíry, měli byste k dispozici nějakou třeba i skupinovou práci, kooperativní práci na to, abyste dali ta přikázání dohromady. Cíl téhle aktivity není v tom dát dohromady úplně jenom těch 10 přikázání, protože to by se snadno vygooglilo na jakýchkoliv církevních stránkách. Cíl téhle aktivity je, pokud byste tu aktivitu dělali jako žáci ve škole, úplně jako velmi zapálení do detailu a opravdu na základě toho, co v těch QR kódech bylo, tak zjistíte, že vám těch přikázání vyjde víc než 10. Jo, ono je to tím, že v různých církevních tradicích se ta přikázání různě dělí. Jo, některé církve mají a to, jak vlastně tyto přikázání jsou v Bibli, neodpovídá úplně tomu klasickému, těm 10 bodům, jak je známe z katolického, z takové tak katologické katolické sumarizace. Třeba jednoho Boha mít ti budeš a myslím, že teďka nevezmeš jméno Boží nadarmo. Někdy je to jako jedno přikázání, jindy dvě. A stejně tak nepožádáš statku a manželky. Je v Bibli v jednom bodu, ale v 10 přikázáních se to rozděluje na 2. Jo, takže ve výsledku ty děti by měly dojít k tomu, že existují různé, že to není úplně jednoznačné, ta interpretace. Měly by se třeba pobavit o tom, proč některé ty body jsou ve 2 přikázáních a jinde v jednom. A tak dál. Jo, navazovat na tom, že třeba aktivita vymyslete, nebo zkuste je přehodnotit z dnešního hlediska, z hlediska dnešní společnosti, jaká morální přikázání pro správný život, pro čistý život bychom měli mít dneska. Tak, to je jedna věc. Tak. Druhá věc, která mě velmi baví, je, že taková moje filozofie je, že pokud chci něco děti naučit, tak nejlepší cesta k tomu je udělat z toho příběh. Protože prostě příběh je pro ně atraktivní a dokáže je vtáhnout. Občanka má tu výhodu, že já učím češtinu běžně, čeština má tu výhodu, že příběh uděláte úplně z čehokoliv. Občanka je na tom hodně podobně. Jo, vím, že ta tu občanka se často učí na příbězích. Ten příběh nemusím tvořit jenom já pro ty děti, ale mohou ho tvořit ty děti a tím se něco učit. Jo, o tom, o společnosti kolem nás, o sobě samém i o různých věcech v tomhle světě. Tak. Ta kreativní činnost je pro mě jako pro učitele hrozně důležitá a vždycky jsem se snažila o to, aby ty děti měly co nejvíc příležitostí k tomu sami nějakým způsobem zpracovat nějaké téma, ať už výtvarně nebo slovem, jakkoliv. Jo, je to úplně jedno. Ale protože tím se nějakým způsobem vytvoří nějaký zážitek, který je propojí s tím učeným obsahem. Tak technologie nám k tomu dávají nepřeberné množství možností. Můžeme vytvářet fotokomiksy, a to jsou úplně nádherné aplikace na vytvoření fotopříběhu, které vám tam rovnou umožňují dodat nějakou bublinu s textem. Můžete si udělat mluvící hlavu. Nevím, jestli jste, možná jste, většina z vás už viděla. Tak, tady vidíte toho chudáka znovu Reného, který nám něco poví. Je to dělané v aplikaci Chatterpix. Pravdivost toho, co vnímáme jasně a rozlišeně, máme zajištěno jedině tím, že je Bůh. Ale to, že Bůh je, máme zajištěno pouze tehdy, když to jasně a zřejmě vnímáme. Tedy dříve, než máme zajištěno, že Bůh je,
musíme mít zajištěno, že vše, co vnímáme jasně a zřejmě, je pravdivé. Tak, tohle je dělané v aplikaci Chatterpix. Má to tu výhodu, ta aplikace je opravdu velmi jako intuitivní, protože je to aplikace pro malé děti. Takže vás to krásně navede, jakým způsobem udělat z běžné fotografie nebo obrázku mluvící obrázek. Jednoznačně, pokud chci zjistit, jak si děti usvojily nějaký koncept, třeba zrovna nějaký filozofický koncept, když jim zadám jenom prostě shrňte mi nejdůležitější myšlenky, tak je to příliš neosloví. Když je nechám udělat takovou legrácku v digitálních technologiích, ta aplikace mimochodem omezuje ten zvukovou stopu, tam musí být 30 vteřin. Jo, což vlastně těm dětem, když dám ve 30 vteřinách, udělejte takovouhle animaci, která, kde nám René poví, co si myslí o Bohu, tak oni si tím zároveň rozvíjí tu kompetenci nějakým způsobem utřídit ty myšlenky, vybrat to nejdůležitější a přesně to načasovat na tu půl minutu toho nejdůležitějšího, co chtějí sdělit. Tak. No. Ten hlas, to namlouvají děti. Jo? Ten hlas by samozřejmě namlouvali děti. Jo, ten hlas namlouváte vy, když se vlastně s tou aplikací hrajete. No, ta aplikace vám nejprve řekne, nahrajte obrázek, potom vám řekne, nařízněte ho jakoby prstem tam, kde chcete mít ústa. Můžete dělat cokoliv, můžete nechat mluvit skříň. Jo, ono to udělá vlastně to samé s tou fotografií. A potom vlastně nahrajete zvuk, nahrajete to, co chcete říct, ono vám to odpočítává 30 vteřin. Když to nahrajete, můžete to několikrát klidně jako přehrát znovu, dokud nejste spokojení, pak si to uložíte a máte takovýhle videjko pro děti. Tak. Takže to je jeden příběh. A pravdivost toho, co... Znova. Potřebovala zpět. Jsme tam. Bezva. Tak můžete s dětmi nahrávat podcasty, to teď někteří učitelé docela úspěšně praktikovali během výuky. Víte, co jsou doodles? Viděli jste někdy taková ta videjka, jak je tam ručička s perem, která vám kreslí a tím něco vysvětluje, nějaký koncept? Tak na to jsou taky aplikace, bohužel teda zrovna ty doodly bývají většinou dost hodně placené. Tak, nebo prostě už jenom to, že s dětmi uděláte nějaké video, necháte je udělat krátký scénář k něčemu. Nějakému. Mohla bych se prosím zeptat na ty ano. podcasty. Já bych si, jaký návod, já jsem to nikdy nevyužila ve výuce. A já se teda přiznám, že já taky ještě ne. Já teďka na tom aktuálně pracuju, takže úplně vám jako nepovím. Mluvila jsem o tom s jinou bezvadnou metodičkou Evou Markovou a tato se s dětmi zkoušela a víceméně zadala, ona teda je učí literaturu, a víceméně zadala jim, aby nějakým způsobem uvedli nějaký literární směr, prostě aby vytvořili podcast. Říkala, že se jí sešli. Je to vlastně jako zvuková nahrávka, která ale má nějaký scénář. Jo? To musí být dopředu připravená. A říkala, že se jí sešly moc hezké věci, třeba i s hudebním podkresem a tak. A oni to potom využívali v hodině, jako že si to na začátku pouštili. Já si nedovedu představit, jako to... Tohle byla vlastně aktivita, která měla za úkol ověřit, jakým způsobem ty děti doma, protože to bylo teďka během toho covidu, nastudovali nějaké informace a nějakým způsobem z toho dokázali prostě udělat si pro sebe ten koncept toho třeba literárního směru. Jo? Ve výsledku potom můžete to nahrát do nějaké galerie, prostě na nějakou nástěnku školní a může to tam být k dispozici třeba pro ostatní spolužáky. Jo, pro ostatní, byli to maturanti, takže v podstatě oni to mohli klidně využít, tu nahrávku toho spolužáka jako přípravu k maturitě. Prostě další způsob, jakým si ty informace nějakým způsobem utřídit, porovnat spolu a tak. Tak jo. Tak. A už máme sice málo času. A tak asi úplně nedojdu k tomu, k té jako aktivní části, kterou jsem s vámi tady chtěla udělat, ale uvidíme. Tak příběhy jsou super, ale úplně nejvíc super pro mě osobně. Jsou nelineární příběhy. Nelineární příběhy totiž nějakým způsobem podporují divergentní myšlení dětí. Já mimo jiné mám taky nějaké vzdělání v informatice, takže hodně kopu za informatické myšlení ve školách.
A nelineární příběh je příběh, který nějakým způsobem začne a pak se může odvíjet různými směry. A vy jako čtenář si vybíráte, který ten směr si vyberete a podle toho získáváte jiný příběh. No, takové trampoty, kuchaře, jak to tam bylo. Znáte to? Ten seriál. Jo, v podstatě tímhle směrem. Pokud můžeme to jednak udělat my pro děti jako zábavnou záležitost, abychom ilustrovali nějaký třeba jev a tím příběhem, třeba sociální jev. Můžeme to udělat pro ty děti. Můžeme to ale těm dětem zadat i jako úkol, jako kreativní úkol. Jo, vymyslet prostě, jakým způsobem se ta situace může dál větvit a kam to toho hrdinu zavede, což je ještě lepší. Tak, abyste věděli, abyste si... Prosím? Ano, hned si ji ukážeme. Takže, kdo máte, prosím vás, čtečku QR kódu, tak tento QR kód by vás měl poslat na jeden takový nelineární příběh, úplně super, který jehož autorkou je Kátě Zajíčková, moje studentka z minulého roku. Naprosto mě to nadchlo. Ten příběh je adaptací Zolova Zabijáka. Ona je teda taky bohemistka, literátka. Nicméně myslím, že to používala jako na výuku determinismu, což by mě, teorie determinismu, což by mohlo zajímat i vás. To téma je takové sociální pěkně. Daří se vám to? Super. Tak můžete si chvilku hrát teďka. Nechám. Kdo nemáte QR kód, tak je to ta spodní url tinyurl.com/zolazabiják. Měl by vás to dát. Měl vás to hodit na stejnou stránku. A to vás zavede někam dál k příběhu. Některé větve toho příběhu vás mohou vrátit zpátky na začátek nebo do nějaké jiné části toho příběhu. To už záleží na tom, jak to vy nebo ti studenti, ti žáci nadizajnují. Není to jednoduché designovat takový divergentní příběh. Tak, já možná začnu trošku povídat. A tohle ty příběhy se dají vytvořit v něčem, co najdete na adrese twinery.org, twinery.org. A ta aplikace bohužel není designovaná pro mobily. Jo, není kompatibilní. Takže na mobilu se tím neproklikáte. Proto to mám tady, abychom to ještě tak případně viděli na velké ploše spolu, jak se to dělá. Já nepochybuji o tom, že časem to vylepší a bude to i na mobilech. Zatím bohužel ne. Tak, je to zdarma, je to online, nemusí se tam nějak registrovat, což je skvělé, pokud nechcete. Tak a tady na té hlavní stránce máme vpravo na tom žlutém připíchnutém místečku, je takový nenápadný use it online, to znamená puste si to online. Ano, nechceme tutoriál, děkuji. Tak a otevře se vám takováhle stránka. Upozorní vás to, že pokud si to neuložíte, tak to ztratíte, když jste přihlášení a nic. Tak a tady máme zelené tačítko vytvořte story, vytvořte příběh. Musíme ho nějakým způsobem pojmenovat. Tak jaký máte oblíbený příběh? Mám oblíbenou perníkovou chaloupku. Zkusíme perníkovou chaloupku. Tak. Máme příběh perníková chaloupka. Tak a otevře se vám takováhle mapa. To je mapa příběhu, je to super, ta vizualizace je super. Máte tady první hnedka políčko, první buňku. Máme tady možnost editovat, klasická ikonka pastelky. A tady píšeme, takže začátek příběhu. Jaký by mohl být začátek příběhu? Dobře, bylo, nebylo. Bylo? Nebylo. Jeníček a Mařinka. Děláme to trošku stručnější. Jo? Jeníček a Mařinka. Jsou sami v lese. Stmívá se. Co udělají? Jaké by mohly mít možnosti? Navrhněte něco. Zapálí les. Dobře.
chtějí mít světlo a teplo. Tak, napsali jsme text a teďka potřebujeme ty možnosti. Ty možnosti se v téhle aplikaci píšou do dvojitých hranatých závorek, což jsem v čudu, protože nevím, jak se tady píšou. Takže... A, tak výborně. Takže dvojité hranaté závorky a do nich napíšeme zapálí les. Máme jinou možnost? Jeníček vyleze na strom, dobře. Prosím. Zkoušej volat o pomoc, to je krásná možnost. Tak, zkoušej volat o pomoc. Můžeme dát klidně třetí možnost, těch možností tam může být kolik chce. Jeníček vyleze na strom. Uvidíme, co nám to udělá. Ještě bychom si to měli nějakým způsobem pojmenovat, abychom s tím dál mohli manipulovat a odkazovat se na to dál. Tak, prosím? Drama v lese. Dobře. Spíš my se třeba budeme potřebovat vrátit k tomu. Tak mělo by to mít takový název, aby to potom byla ta možnost, na kterou oni kliknou. Třeba jdi na začátek. Jo? Jdi na začátek. Dobřeme. Tak, a vidíme, že se nám situace změnila. Máme tady ten první okýnko, jdi na začátek a potom se nám z toho udělali tři možnosti. Zapálí les, zkoušej volat o pomoc, jeníček vyleze na strom. Tak, zkusíme, co by se mohlo stát, když budou volat o pomoc. Zase editujeme úplně stejným způsobem. Někdo nějaký návrh? Přijeli. Dobře. Přijeli občankáři. Aha. Nějakou zápletku z toho dáme dohromady? Super, tak. Výborně, tak. Pomůžeme vám. Když nám prozradíte. Kdo je tajný učitel? Tak, a máme dvě možnosti. Prozradit a neprozradit. Jo? Souhlasíme? Prozradíme. Druhá. Neprozradíme. Tak, mapa se nám zase rozšířila. No. Tak, zkusíme teďka vytvořit někde nějaké větvy, nějaký špatný konec, který by nás vrátil zpátky na začátek, ať vidíme, jak se nám to propojí všechno. Tak. Zkuste vymyslet, kde by to mohlo špatně skončit. Třeba od toho zapálí les, ne? To by mohlo docela špatně skončit. Co tam napíšeme? Les. Les schořel na popel i s jeníčkem. A Mařenkou. Buďte si jistí, že ti vymyslí samé morbidní konce. Tak. Jdi na začátek. Jsme si pojmenovali naši začáteční místnost. Myslím, že s tečkou. Tak uvidíme, jestli to funguje. Nefunguje. Bez tečky. Tak. Zeditujeme. Ano, já vím, že existuje pasáž s tímto jménem. Ne. Ne, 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 ne. Ne. To jsem teďka zborala. Nevím, jak z toho ven. Tak.
těmi, co jsem provedla. Aha. Tak. I na začátek. Jo, a už vidíme, že se nám tady takhle udělala dvojitá šipka. Vidíte to? Vrací nás to zpátky. Tak, když uděláme nějaký špatný konec tady odsud, bla, bla, bla. Už se mi nechce nic vymýšlet. Napíšeme jedině na začátek. Propojí se nám další šipkou. Jo, takhle vytváříme mapu toho příběhu, ta aplikace si to všechno krásně pamatuje a můžeme si to otestovat, můžeme si to zahrát. Kdy nám to ukáže. Ano. To se obávám, že tohleto úplně jako tu sdílenou práci tohleto neumí, nebo nevím o tom, že by to umělo. Jo? Takže úplně kooperativní to není, ale každopádně dá se to udělat jeden počítač do skupiny, dá se to navrhovat nejdřív třeba na papír, nebo je to asi třeba, nevím o tom, že by to tohle umělo ještě. Je to škoda, samozřejmě, bylo by to hezký, ale nevím o tom. Jo? Takže tady to máme, tak bylo nebylo, jinče kamařenka jsou sami v lese, smívá se. Co udělají? Zapálí les. Les schořel, jde na začátek. No, zkoušejí volat o pomoc. Přijeli občankáři. Kdo je tajný učitel? Prozradíme. Tak a tady už to končí. Tady nemáme žádnou další větev. Jo, tak. Moc nevím, jak z toho. Tohle jsou textovky. Tohle jsou takové ty klasické staré textové hry, které si pamatujeme. Má to i tu pěknou grafiku. Má to nějakým způsobem svý kouzlo. Tak. No, teď fakt nevím. Normálně bych se z toho vyescapovala, ale... No, tak už se z toho asi nedostanu teďka. Tak, poté, co ten příběh tímto způsobem uděláte v té aplikaci, tak je tam v nabídce, má to hezkou nápovědu, je teda anglicky, ale dneska předpokládám, že by to nemusel být problém. Je tam potom vlevo dole máte nabídku, co s tím souborem udělat, tak je tam něco jako nahrát do souboru nebo uložit soubor nebo něco takového, což vám vygeneruje tu hru v HTML kódu. Klasický, je to prostě soubor s HTML kódem, který potom můžete dát někam na nějakou, nahrát na nějakou webovou stránku a tímhle způsobem to těm dětem zprostředkovat. Tak, to je ode mě teda, co se týče Twinery, asi všechno. Máte někdo už teďka třeba nějakou ideu, jak by se tohle dalo použít v občance, v nějaké metodice, na co byste to použili? Napadá vás něco? Prevenci, jasně. Jak můžu postupovat, když se dostanu do tohohle problému? Různé modely řešení. Super, na prevenci super. No, bomba. Tak jo. Tak. Já se ještě... Podívám, jestli jsem na něco nezapomněla, ale myslím, že ne. Tak, už tady mám jenom vlastně další
seznam stránek, na kterých se já inspiruju, co se týče použití digitálních technologií ve výuce. To první, dejte mi pevný bod, jsou stránky Slavka Hory a Petry Boháčkové, což jsou takový guru digitálních technologií ve výuce. Co jsem vyzkoušela, je Jitka Rambousková, další skvělá osobnost. Potom stránky Miloslava Chase, stránky Vojtěcha Gibase, iPad ve výuce, ten hlavně pracuje s iPady. Já se přiznám, že s Apple technologiemi nemám úplně ty zkušenosti, protože k ní nemám přístup, ale rozhodně okolo iPadu ve výuce a ve školách existuje celá obrovská komunita lidí. A poslední Ludmila Kovaříková taky má docela užitečné tipy. Tak u všech najdete, hlavně všechno to jsou blogy, najdete u nich vlastně docela hezkou zprávu o tom, jak oni to používají ve výuce, včetně jako různých analýz rizik a co se jim stalo, když tohle použili, jak to fungovalo, nefungovalo, což je tak jako skvělá příležitost, kterou my jako učitelé máme, že si můžeme takhle sdělovat ty své zkušenosti opravdu a je to velmi zajímavé. Tak. A teď už jenom poděkování Slávkovi Horovi a Kátě Zajíčkové za perfektní materiály, které se dají využít úplně obecně. A vám všem za pozornost. Děkuji. My vám moc krát děkujeme. Já bych se chtěla zeptat, má tady ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Ano. Já mám spíš dotaz na kolegy, protože mě hrozně zajímá jedna věc. Já totiž teď, jako byla jako koronakrize, tak jsem zjišťovala, že úspěšnější jsou školy, kde existuje někdo na pozici metodika ICT. A mě by zajímalo, jestli může zvednout ruku ten, kdo ví, že někoho takového má na škole a že mu třeba jako s něčím pomohl. Metodik, to znamená ten, kdo jako vám pomáhá zavádět technologie. Není to jako technik, který vám prostě jako zprovozní počítač, ale spíš ten vám poradí, co s tím třeba můžete dělat. Kdo vás naučí okay. Google učebně, kdo vám jako ukáže aplikace. Tak. No. Mohlo by to být i lepší asi. No. Asi k tomu ještě musíme trošku dojít. Myslím, že teď nevím, jak u vás na školách, ale na škole mých dětí se výrazně teďka mění přístup k technologiím. Už pan ředitel deklaroval, že teda budou nakupovat nová zařízení a některé věci z covidové krize si nechají, adoptují je a budou je používat dál. Ještě nějaká otázka nebo připomínka? Ano? Vy jste byli zároveň, takže já nejdřív. Já jsem se chtěl zeptat, jak koukáte na využití třeba her jakýkoliv při výuce dějepisu nebo občanské výchovy. Teď máte na mysli jaké hry? Jakékoliv, třeba i strategické, střílečky klidně, nebo Minecraft třeba, cokoliv. Ty děti to rozhrajou a v okamžiku, já mám i děti a můj syn, který mu je 13, tak ten mě prostě říkal, že ty hry to plyne, to je to flow. Jako. A to nemáte šanci. Jako. Jo, protože on říkal, já jsem se ho ptal, kolikrát za poslední rok zažil to flow ve vyučování. A moc častokrát ne. A já myslím, že si všichni jako všimnete vždycky, když vám děti na konci hodiny jako by jeli dál. Jo. A to se někdy stane, ale ne tak často. A vidím to častokrát, když třeba jsem suploval na prvním stupni, ale potom, jak ty děti častokrát přijdu do té sedmičky, a ještě učím na základce, kde já jsem teď měl 9 a bylo nás 40 těch dětí a v té první třídě jich bylo asi 80. Ono to je potom jako znát, protože tam třeba čauková chybí ty, který by možná to flow měli. Jako. A jak se díváte na to využití těch her, protože já jsem byl na různých školení, ústrk a tak dále, a tam někteří kolegové na střední škole jako pravidelně hrají některé jako hry, kdy potom vlastně jim dávají mezi tím nějaký úkoly, kdy potom spekulují, jak vypadal Titův oblouk tehdy a tehdy, protože ty lokace těch her, ty jsou úplně fantastický, jako to nikde potom neuvidíte. Jako. Tak jak se na tom takhle díváte, jakákoliv hra, myslím,
Jo, děkuju, to je skvělý dotaz. Já jenom k tomu mám takovou osobní připomínku. Prosím vás, až vám někdo bude tvrdit, že je vaše chyba, že ty děti nezaujmete natolik, že by ty telefony s těma hrama odložili dobrovolně. Prosím vás, to je úplná blbost. Nikdy, ať si, kdybyste se rozkrájeli, nebudete zajímavější než ta hra. Nejde, jo, to je nesmysl. Je to o něčem jiným a je to fakt to nezvládnete. to nejde. Druhá věc, využití her, já se na to dívám strašně pozitivně. Je to samostatná docela široká problematika, jednak jako využití nějakých jako didaktických her, že jo, to je takový to, co už jsme zažili my ve školách, že se zadá nějaký bingo a tak. Pak je takzvaná gamifikace výuky, to znamená, ne, že si v té výuce hrajeme hry, ale nějakým způsobem ty děti dostávají jako postupně nějaký jako powery, odměny prostě za to, když postoupí na nějaký vyšší level, jo, to znamená, já z toho vyučování nějakým způsobem dělám něco jako hru, za kterou dostávám nějaký badge a vychytávky, jsou na to taky jako různé stránky, aplikace. To je trošku diskutabilní, myslím si, že budou s tím mít problém lidi, kteří hodně staví na vnitřní motivaci, jo? Protože to je vnější motivace, jak vyšitá. Ale používá se to, nějakým způsobem to funguje, takže je dobrý o tom vědět a něco, jako udělat si na to nějaký názor. Třetí věc je právě použití třeba her, už takových jako sofistikovanějších, které původně od původu jsou prostě hry a nebyly navržené pro výuku, ale nějakým způsobem se dají využít. Dělá to právě spousta dějepisářů, jsou báječné ty hry, i když teda nejsou většinou úplně historicky přesné, a to se dá vždycky dovysvětlit. Dívám se na to úplně stejně jako na jakoukoliv práci s technologiemi. Je to báječný, je to v podstatě nějakým způsobem, může takhle fungovat, jako funguje to na bázi nějaký rozšířený reality. Děti to strašně baví, nám to samozřejmě strašně bere čas, protože jako by ten průchod tou hrou jako zabere nějakou dobu. Je otázka vyvážit prostě ten čas, který já mám na to, abych ty děti nějakým způsobem v něčem vzdělala a na to, abychom jakoby zase to nedělali úplně pořád. Ale líbí se mi to, jako nějaký zpestření, prostě jednou za čas děti to baví. Jsou dokonce hry, které vznikly jako hry, ale postupně se vybudovaly nějaký vzdělávací rozhraní, to je třeba ten Minecraft, který dneska má Minecraft Edu v podstatě celou, je to jako celý prostředí prostě pro výuku přírodních věd, chemie, možná i dějepis, já přesně teďka už si nevím, rozhodně programování se na tom dá výborně učit na Minecraftu a tak dál. Takže těch možností je spousta, hledejte, zajímejte se, dá se to dobře využít. A my tady máme poslední dotaz, protože už trošku přetahujeme a pan Dominik Stroukal čeká. Přetahujeme do Dominika. Dobrý den, já nemám dotaz, já mám spíš komentář, ale na Hesová Národní pedagogický institut, dříve Národní ústav pro vzdělávání, ještě dříve Výzkumný ústav pedagogický, zjednodušeně ta instituce, která vydává RVPčka. Jo. A já bych chtěla říct, že my teď aktuálně pod patronací ministerstva pracujeme na dostávání informatiky a digitální gramotnosti do rámcových vzdělávacích programů, což se možná potká s nějakou nelibostí, ale zároveň se to potká i tady s tím, o čem mluvíme. A vzhledem k tomu, že jste tam často klikali, že jste vizionáři a tak dále, tak věřím, že to nebude nějak překvapivé. A možná bych vám k tomu mohla říct pár věcí. Zatím ty věci nejsou komunikovány ze strany ministerstva školství, tak to jenom bych jako trošičku odstřihla, že nejsem žádná tisková mluvčí, ale vlastně já jsem didaktik občanky. Jo. A teď se dělají dvě věci. Jedna věc, že se píše nová informatika pro RVP, teď mluvím o základce, a druhá linie je, že se digitální vzdělávání dostává nějakou formou do všech vzdělávacích oborů. Čeština, občanka, dějepis, zeměpis, tělocvik, do všeho. Jo. A tohle vyjde, to RVP, až bude nějak inovované a dostane se to do škol, nejenom to RVP, ale k tomu připravována i poměrně masivní metodická podpora. Já předpokládám, že třeba v září, možná v srpnu, už o tom bude pan ministr komunikovat. A třeba konkrétně za občanku můžu říct takovou ochutnávku, na čem já teď pracuju. Konkrétně třeba za digitální vzdělávání a digitální gramotnost by se do občanky měla dostat tři témata.
Jedno téma je digitální identita a digitální stopa. Druhé téma je zapojování do společnosti a participace prostřednictvím digitálních technologií. A třetí téma je aplikace práva, které souvisí s digitálními technologiemi. To znamená autorská práva, ale i různé trestné činy, které souvisí s používáním digitálních technologií. Těch věcí určitě jako bude víc, teď nemyslím za občanku, ale za jiné obory. A spíš jsem vám to chtěla říct, že kromě toho, že nějaká koronakrize a používání digitálních technologií, kromě toho, že lidé to táhnou dopředu sami tím, že jsou inovátoři a vizionáři, tak tady bude určitá jakoby linie vedená i ze strany ministerstva školství a jsou to věci, které se do toho terénu dostanou i jakoby z té oficiální úrovně, ať už k libosti nebo nelibosti těch konkrétních lidí. Ale prostě určitě se o tom dozvíte. Myslím, že teď je ta správná chvíle vám něco trošičku říct z té naší laboratoře, kde na těchto věcech pracujeme. Pokud byste se na něco k tomu chtěli zeptat, tak jsem tady ještě v průběhu dne, určitě se zeptat můžete. Děkuji. Já k tomu jenom ještě dodám. Je docela potřeba, když se bavíme o digitálních technologiích, tak je potřeba rozlišovat tu digitální technologii jako nějaký nástroj, kterým já něčeho dosahuju u těch dětí, nebo ty děti s ním nějakým způsobem pracují a učí se s ním zacházet. A vlastně tu digitální gramotnost jako téma, jo, to znamená všechny ty digitální stopy, rizika a tyhle ty věci, digitální identity, které já těm studentům zase zprostředkovávám jako tematicky. Tak uvidíme, jak to s tím novým RVPčkem bude. Já nám všem držím palce, aby to bylo fajn. Děkuju. My vám moc krát děkujeme.